lidičky, podlouhý odmlce na hru Twin Number Sector. 9, I am afraid that it is now confirmed. We have a rogue process inside our system. Na srdce zet. He was the one who stopped the main generator in the first place. Oh my god. Why? I do not know, but for some reason, he sees this entire crew as his enemies. His enemies? This can't be. He wants this crew dead, Nine. We need to remove him as soon as possible. How? How? When we don't even know where he is? Soon we will know. In the meantime, find a way out of this waste gate. U mikrofonu má srdce Z, nevím, jestli jsem říkal. Takže máme jít najít teď momentálně nějaký poklop. Tak jdeme hledat. Tamhle je zase ta potvora. A doháje. Zase bude otravovat. Běž pryč. Doufám, že mě dobře slyšíte. Já se musím rychle dostat za snahu. Teď musím nějak. Pojď. Zkusíme nalákat tu mrchu. Já už jsem zapomněl, jak se to jmenuje. A... Pojď. Utéct. Ukaž možno. Běž! Tak. Doufám, že za náma nepůjde. Neměla by. A... Můžeme jít do akce. Takže tady je ta nějaká šachta. Doufám, že zase nezhebnu. Paráda, tohle bysme měli. Jo, takže nejdřív tam. Ale na co tady bude tam ta šachta? Sakra. Už to zase někde slyším. Nevím, jestli tamhle ten panel bude funkční, svítí červeně. Jo, ještě můžem. Ne, to se nepovedlo teda. Jsem rád, že je taky úspěch na... Most Wanted. A tady hoří. Dosažen kontrolní bod. Paráda, takže máme uloženo. Bylo nějaké jednoduché tohle. Aha, já už vím, proč to bylo jednoduché. Když se podíváme... Uf! Kurňa. Lasery zajebaný. Kde pak je vchod? Nějakej. No, ty vole, ne. A tamhle. Tohle mě teda asi hodně rozštípe. Hlavně je to docela jako hluboký. A hle, oni jsou tady ještě jedny. No tam se mi moc nechce. Jaj, to si děláte srandu, že já jsem si tam měl.
Malá prekérka. Něco jako veverka. Jo, no. No, no, tak to jsem podělal. Už to začíná být těžší. Ach jo. Když se daří, tak se voda vaří. Tam bych se mohl vejít, ale ono to vypadá tak nějak zvláštně, že radši ne. Ty vole. Co? Nevyskočíš tam? Super. Jak musíš zjistit, když nesvítí? Tak teď by neměli svítit. Oscar, where's all this trash coming from? Does it have something to do with this enemy? Good point, Nine. I will look into it. Co na to, jo? Cože, co je? Jsme byli skrčený, ani jsem si toho nevšiml pořádně. Teď nevím, jestli jsem našel, našli tu šachtu. Ale asi jo. Fajn. A co tady jako? Jo, takhle. No je tady jenom jeden spínač. Jo, nechci být na sračky. Zabít laserem. A znovu. Ale to budu muset tu určitě až od zhora, že jo? Oscar, where's all this trash coming from? Does it have something to do with this enemy? Good point, Nine.
I will look into it. Ráda nemusím od... úplně až od tamto. Teď nějak vyřešit ty lasery. Lidičky. Jojoj. Doufám, že se vám moje gameplay a let's play trošku líbí. Jsem měl i kladný ohlasy. Kam až můžu jít? Jo, ne, to nejde. No, teď to jumpnout jako, ale... už zase. Nějaká opakovačka tady bude. Ale mojí vinou? Kdo ví? No, Ashley, ty bys to přeskákala, ani bys nemrkla, viď? Mark. No, jasně, Oscar, where's all this trash coming from? Does it have something to do with this enemy? Good point, Nine. I will look into it. Dobrý postech. Místo postřech. Tak jo, do třetice. A tam jsou další, ale... A jedni jdou nahoru. Ne? Aha. Kuš. Paráda. Konečně. Hurá. Kuk. Santa Claus. Lezem komínem. Co to tady je? Doufám, že tu dma nemusím. No to snad ne. Teď mě napadlo, když zmáčknu ten knoflík. Že se jdou ty lasery. Se neděje. No, měl bych být mimo. Aha. Čemu je to dobrý? To si děláte srandu, ne? Se nedostane. Na druhou stranu teda ne. Jo, na druhou stranu. Super. Nestačil jsem skočit. Oscar, where's all this trash coming from? Ne, does it have something to do with this enemy? Good point, Nine. I will look into it. Koukám, že to dneska bude kratší. A nejspíš začneme asi odsud. Což bych nerad. Zase bych chtěl udělat celou hodinu. Nebo možná dvě. Jako ve hře, abyste si nemysleli. Kam až jedeš? Kdyby to sjelo až na ty dveře, což nesjede. Tak pojeď. Uf. Jsem myslel, že se nepodaří jaksi. Tak asi tudy, no. Všude samá šachta. Jak do peřinky. To zkusíme obejít, co je tady. Ježíš. Tady kdybyste mohli se mnou mluvit, tak bych se zeptal. Vlevo? Nebo vpravo?
a já bych šel doprostřed. Jsou taky nějaký vrata. Aha. Aha. Tamhle je plynovka zase. Jo, a říkám to správně, plynová bomba. Hop, hop, opsa je králík. Tady nic není. Tak jsem si vybral dobře, správnou cestu. Zhruba. Stejně jak budu muset nahoru. Což se budu muset vrátit tady. Tudma. Jo, ale... Aha. No to by mě stejně asi nebude. Jo, já už vím. Dobrý. Je to občas... Občas špatně zapaluje. No jo. Koukejte. No se to vlastně dá zapálit o ten laser. Já jsem si ten laser měl dát dolů. Ach jo. Ale není problém, tam se člověk dostane. Jo. No málo. Tož bylo málo toto. Tak. Jo. Takže si to posunu. A pak tady přesto. No jasný. Tady je taky nějaký vypínač? Nebo už jsem nahoře? Takže dolů. Ale to už asi moc. No stejně jak sem budu muset, že jo? Tady byl oheň, tak je to lepší. Bych se nemusel bát. No ale... Málem jsem zdechnul a koukejte, už to mám otevřené. Takže znova. Aha. Jo. To je ten pavouk, že? Co myslíte? Mám je moc nízko. Já chci dolů. Budu tuhej. Budu tuhej. Hej, já budu tuhej. Hej, jak ten druhej. Tohle, to je vofous. Vof. Paráda. Jsem ani nečekal. Hra se uložila. A tady máme pip. Jsme asi potřebovali zpátky. Vypadá to, jako když budeme vypouštět opice z klece, nebo vězně. Copak. Je tady. Jo. To je časovka. Tak pojď, pojď, onem. Nic? Kde? Jo, tady. A tady? Nic. Já bych potřeboval tam.
čem se to stalo? Fakt, jak vypouštění na dvorek. Jo, ale kam mám skočit? Oh. Sakryš. Tak to bude sem. Ne? Jak to, že ne? Ne, je takhle na dvakrát, no jo. Takže jsem. Au, shit. Teď už to zase nestihnu. Blbost, já na ní tady zakicnu, jo. No. Jaha. Aha. Kuš. To zkusíme nejřív tak. Ne. Portálu. Dvě energie, takže nahoru. Ne, už jsem tam skoro byl. Znova. Tak to asi zastavím. Když se mi to podaří, tak se tady sejdem. Tak jo, podařilo se mi to, jsem zpátky. A
můžem pokračovat. Netrvalo mi to dlouho. Kdybych nezastavil nahrávání, možná bych to udělal. Oh, shit. Ach jo. Pojď sem. No. Já tohle půjde taky. Mně bude stačit tato bedna. Aspoň myslím, že no, uvidíme. Takže, jak to tady vypadá? Teď? Jestli mě nesejme i ten můj laser vzadu. Tak. A to bysme měli? Možná nebo. Oh, co to je, ty vole? Haha, velmi husté. Už jsem myslel, že to nebudu potřebovat. Sem? Já se bojím. Já se bojím. A oni jsou až na zem. To je super. Ah, to zabolí. Nebo víte co? Když to nepřejdu ještě jednou, tak se s váma Maser rozloučí a udělám to na dvě části. Sice nerád, ale... Budu muset asi... Tak, takže to je až... No to je až u země. Takže jo, mějte se a na viděnou.